Ahoj, všechny vás vítám opět po dlouhé době u hry Guild Wars 2. A jak vidíte, tak naše postava, kterou jsme si spolu založili, Regolka, už vypadá úplně jinak. Má pěkný brnění, takový zelenkavý. A momentálně, když se podíváme, co máme za výbavu, tak tady máme žlutou vlastně první helmu, která je vlastně z prvního dungeonu, který jsme prošli, a ten je tady, když se podíváme na mapku. Nějaký sekání, že by to bylo tím, že jsem zapl fraps. Tak tady na mapce je tady. Vidíte ho. Když se podíváte, co mám prozkoumaný, tak mám prozkoumaný tady tenhle kousek. Ještě když to zvednu. Tenhle kousek, tenhle kousek. A s druhou svou postavou už toho mám víc. Mám 50% už prozkoumaný a vím, že tady se tady někde se spawnuje drak, tady. U toho jezera. Pak se spawnuje drak tady někde v těch jezerech. Tady někde, myslím. Tady. Dole. A pak se spawnuje drak tady. A sem se potom spolu vydáme, až budu, já to tam objevím a najdu tam toho draka, a když se tam spawne a bude se bojovat, tak bych nahrál další díl. Tak to bylo jenom takový na té mapce, abyste viděli, co vlastně, kam jsem se dostal. Nenatáčel jsem žádný díl od té doby, co jsme si dali poslední, a pouze jsem občas si zahrál. Já ještě jednou, abyste viděli, že hraju teďka momentálně s oboručním mečem, a nebo můžu mít vlastně jednoruční meč a štít třeba, případně můžu mít vlastně tady v ruce tady tu hůlku a normálně pochodeň, nebo taky můžu mít normálně stavku. No, ale dost od tohle. Já si myslím, že bychom mohli tady chvilku něco udělat. Tak já tady jsem objevil vlastně tady nahoře tu vlajčku. Tak jsem si byl prohlídnout, abych si doplnil body. Tady se skočíme dolů. Hop, snad neumřu. A musím si tady... máme další bod na mapě. A něco tady máme dělat. Tak budeme... Myslím, že tady jsou tady tyhle. Máme tady pobíhat a zkoušet. Mrkneme jenom, co nám prodává kamarád. A myslím, že tam máme čistit to tady od draku. No tak, šup. No. Bombat nebudu teda. A co mi ještě tady popovídáš? Tak jo. Otevřu klec. Hop, vyleze drak a napadne mě. Takže já buď útočím tímhle způsobem. Já když se pojádám takhle. No, takhle. Pěkně přimontuju v zemi a pustím na něho. Už jsem vlastně na 33. levelu, ale tím, že jsem v mapě, která je pro nižší levely, tak tady ta šipka s tím, s tou šestkou dole, tak ta mi ukazuje vlastně, jaký level mám jenom v téhle mapě, takže jsem byl, mě byl snížený level v téhle mapě na šestku. Vyčistím vodu, vidíte, jaký jsem ekolog. Ekologicky založený Regolo s postavou Regolka. A jinak se toho moc nezměnilo, byly nějaké vánoční eventy. Prvně jsem chtěl z toho nahrávat, protože konečně tady byly eventy, které nelagovaly.
ale v té době jsem nahrával docela hodně z Minecraftu, tak jsem to potom už neřešil a rozhodl jsem se až po tom 30. levelu, až půjdu tady do těch prvních dungeonů, takže bych začal zase občas dělat nějaké videa, chtěl bych právě natočit potom video přímo z toho dungeonu. Takže tohle je takový video na seznámení opět na to, aby... Aby vlastně jsme se dostali zpátky do hry trošičku a mohli, abyste s tím mohli počítat, že vlastně něco takového může přibýt. A hlavně bych byl rád, kdybyste mi do komentáře třeba napsali, jestli opravdu tady o takovýhle video máte zájem. Ano. Protože jako nebudu to zbytečně natáčet, pokud toto fakt zájem nemáte. Vám si, jde to sem jenom. Tady je vstup. Někam. Zkusím tady jenom zkouknout. Co kdyby náhodou... A tam, jo, tady jenom prolezu ten kousíček. Tam je to dobrý, tam potřebuju. O! Nějaký bosík se nám tady zjevil. Vidíte dole na mapce tu lebku? Tak to jdeme zkouknout. Tady nic nevidím. Aha. To je on. Aha, tak to je jednoduchý bosík, protože normálně má kolem sebe zlatý ještě taky dva meče. Do toho píchnutý je strašně těžký a většinou člověk sám nedá, jo. Tady bych ho dal i sám. Máme splněno. Co z nám z něho padne? Nějaká pistolka, kterou my nevyužijeme. Tak já se jenom mrknu, aby tady náhodou nebyla třeba nějaká... nějaký puzzle. Což není. No a dole tady vpravo na mapce můžete vidět, v kolik já se většinou dostanu k tomu, abych zahrál nějakou hru. Takže tady máte aktuální čas. Takže teď mě můžete potkat někde v nějaké hře. Jsi ale ukecaný malý dítě. No, tady máme. Kde to je? Tady. Ruda. Musíme sbírat, aby jsme mohli vyrábět. A s touhle postavou jsem začal vyrábět vlastně a prsteny. Jo, takže mám Armorschmied a vlastně šperkařství, nebo jak bych to. Jo. Takže vyrábím různý brnění. Aha, došel mi krumpáč, naštěstí jsem připraven, což koukáte určitě, protože se mi to nestává tak často, že bych všechno měl u sebe, to, co mám mít. Já jsem teda z toho taky překvapený. Ne, já jsem si to pěkně dokupoval všechno, abych měl po ruce věci, které budu potřebovat pro hru. I když jsem netušil, že budu nahrávat, nebo že začnu nahrávat, a jsem rád, že jsem se nakonec pro to nahrávání rozhodl. Nevím, asi to video nebude tak dlouhý, aby vás to nenudilo zbytečně, protože je to furt o tom stejným. Trošku je tady. Přepneme si zbraň tady hezky. Oboručák. Byla rychlovka. Tak teď počkáme, jestli sem ještě někdo přijde.
tady ještě jeden, proto mi to furt svítí červeně. Jo, ten krok vlastně tady mi kolem toho svítí oranžově a já musím docílit toho, že zmodrá. Pak mi začne tady ta obrana vlastně naskakovat rychleji. Dokud mi sem zase nevleze nějaký... Jo, vidíte, vlezl mi do toho prostoru a hned... To zčervenalo a zase přestalo se vlastně tady to pohybovat, nabíjet, takže doděláme tady ten ventík a já si myslím, že... Jo, to... A já si myslím, že bychom to mohli dneska ukončit a opravdu přijít... super. Tak, já se s vámi pomaly dneska rozloučím a myslím si, že pro vás určitě bude zajímavý si si tuhle hru zahrát, protože mě se teda líbí, baví mě to a tím, že většinou fakt hraju takhle pozdě, což znamená, že hraju i docela často sám, tak tahle hra vám to vynahradí tím, že opravdu můžete s kýmkoliv jít a začít s ním pomáhat mu v boji nebo jít do PvPčka. A to je i to, co vlastně chci tady s vámi vyzkoušet. Týká se to vlastně toho, že bych chtěl, aby jsme se dostali... Co tady otravuješ? Aby jsme se dostali přes nějaký slušný level a potom bychom šli zkoušet i vlastně nějaký to PvP. Na to se těším. Takže uvidíme. No já tady nebudu hloupě pobíhat. A ten díl dneska ukončím. Takže mějte se moc hezký a napište, pokud se vám to líbilo, napište klidně i pokud se vám to nelíbilo. A ty něco po mně chceš? Tak ukaž, kam mám jít. Tak kudva se tam ale dostanu, kamaráde. Kam jsi utek? Dobře. Asi jo. Tak ještě teda jeden, nevím, kolik času už natáčíme. Uvidíme, kam se dostaneme, když nás teda tak pěkně poprosil a zavolal. Že mu máme jít pomoct, tak si myslím, že by bylo neslušný tam nejít, jo? To jistě chápete. A... Musíme teda najít způsob, jak se tam dostat. Tady, že by byl nějaký vchod. Hoho. Tak, musíme to tady trošku... udělat si cestičku. Jo, tam někoho držou pod zámkem. Tapote. Super. Svou povinnost jsem si splnil a tím se s vámi dneska loučím. Mějte se pěkně a určitě se dále dívejte na YouTube a... Up, co to je? Hustý zbraně. Já si s nima nic nemůžu dělat, nebo jsem... Nevím, to už asi vyzkouším mimo nahrávání. Takže jo, tentokrát už opravdu. Mějte se pěkně. Ahoj.